Tak, zdravím přítomný, já jsem jmenuji Honza Korál. Vidím tady mezi vámi několik autorů nezávislých médií a určitě je tady mezi váma nejspíš všichni, kteří už dávno pochopili, že z těch mainstreamových médií, z České televize a z dalších velkých televizí se pravdu o tom, co se ve světě děje, nikdy nedovíme. Určitě je taky mezi vámi tady drtivá většina těch, kteří pochopili, že to, co u nás funguje za režim, že to nemá s tou opravdou demokracií, ve které by nic společného, že tady nefunguje vláda lidu, že tady fungují mafie, které jsou globálně propojeny a že umějí udělat i takové věci, jako je ten celosvětový podvod s pandemií, o kterém se tady dneska mluví a o kterém už jsme si všichni byli schopni zjistit dostatečné množství informací. Tak a tady říkala paní organizátorka, že začala revoluce. Je tady mezi námi několik lidí, kteří už možná něco velmi podobného slyšeli už před mnoha lety. Když si vzpomeneme třeba na tu slavnou, nevím, jestli se to tak dá říct, Holešovskou výzvu, to už bylo v roce 2012. A byly tady různé akce minimálně od roku 2010. Těch nespokojených občanů je v naší republice velmi mnoho, ale samozřejmě nám chybí bohužel stále ta schopnost opravdu převzít vládu nad naší zemí. Možná někteří uvažujete o tom, že by bylo dobré tuhletu vládu, která tady vlastně dennodenně podniká vlastizrádné akce, to celou s tou pandemií, to se dá zcela bez problémů po právní stránce kvalifikovat jako sabotáž, což je jeden z těch zločinů proti státu. Tak možná si někteří myslíte, že stojí za to jenom tu vládu schodit nějakým způsobem, i když je to samozřejmě velmi nepravděpodobné, že by se to vůbec povedlo. Ale co potom? Potom budou samozřejmě nové volby a když se podíváte na naši politickou scénu, tak tady prakticky není nějaká reálná konkurence. Je jasný, že ta dnešní politická parlamentní opozice, ten takzvaný demoblok, to by bylo možná ještě horší než to, co je teď. Tam žádní politici nebudou, tam to, co tam, ano, to, co zbývá v parlamentu, strana přímé demokracie a komunisté, ty už mají, bohužel zdá se svůj potenciál možná vyčerpat, možná ne, nevíme. Ale je jasné, že pokud tady nebude politické hnutí, ve kterém budou lidé, kteří budou brát za svoji povinnost sloužit národu, sloužit většině občanů, tak se nikam nepohne. My sice jako národ máme mnoho set letou tradici odporu proti nějaké zvůli, která přichází z hora. Věřím tomu, že pokud by nastaly ty pokusy s nějakou údajnou druhou vlnou a s různými omezeními, takže budeme schopni tomu národ jako národ velmi dobře zdorovat. Ale my potřebujeme uchopit moc nad vlastní zemí. Potřebujeme, aby tady přestali vládnout vlastizrádci, kteří jsou financováni ze zahraničí nebo řízeni. A potřebujeme, aby jsme si tady vládli sami podle vlastních pravidel. A to je to nejdůležitější, co se musíme jako národ naučit. Mnoho set let jsme to neuměli. Možná ta doba období komunismu v minulém století, tomu jsme byli možná nejblíž v té dohledné historii. Ale taky to samozřejmě nebyla úplná suverenita, zdaleka ne. Takže tohle to je teďka před námi. A jenom na závěr, tamhle na lavičce jsou k rozdání, jsou to čtvrtletníky Lípa. Je to politicko-kulturní čtvrtletník, já také pracuji v takzvaném výboru národní kultury, tohle je naše práce, tak samozřejmě tam se dozvíte spoustu zajímavých věcí. Je to jedno z
z několika málo uspívajících nezávislých tištěných médií, které v této republice vycházejí, takže můžete si samozřejmě rozebrat. Tak děkuju organizátorům. Kdo jde dál?